And we are going to pray briefly tonight. Budeme se dneska krátce modlit. But before we do that, let's look again at that very Shunammite woman. Podíváme na naší oblíbenou Šunemitku. You can sit down for a minute. Můžete si sednout. And here we see. Tady vidíme. That the Shunammite woman. Ženu ze Šunemu. Was able to discern, která dokázala rozlišit, rozeznat the anointing, the grace on pomazání Elisha. A milost na Elíšovi. The Bible says she was a great woman. Bible říká, že to byla žena znamenitá. And it fell on the day that Elisha passed to Shunem, where was a great woman, and she constrained him to eat bread. And so it was that as often as he passed by, he turned in her to eat bread. Verš 8, 2. královská 4. I stalo se jednoho dne, že přišel Elíša do Šunému. Tam byla zámožná žena a přemluvila ho, aby pojedl pokrm. I stalo se, že kdykoliv šel kolem, zabočil tam, aby pojedl pokrm. She constrained him. Ona ho přemluvila. I don't know how many of us really learn or know. Nevím, kdo z nás tohle umí. Umí, naučili jsme se. To see something that is good. Jak vidět něco dobrého. And of God. Něco od Boha. And you really want it. A opravdu to chtít. You want to draw it closer. Opravdu si to přitáhnout k sobě. Oh, that's nice. Oh, nezamávat that's tomu, co jde kolem. Night. Jo, ahoj. She was a great woman. Byla to žena znamenitá. And she saw greatness in Elisha. A viděla něco znamenitého v Eliášovi. Elíšovi, pardon. Elíšovi. How do you know you are great? Víš, jak poznáš, že jsi úžasný, že jsi velký, významný, what attracts you? Znamenitý? Podle toho, co tě přitahuje. What attracts you? Co tě přitahuje? What are you drawn to? K čemu seš upoután? Co tě přitahuje? Some people say nic. Někteří lidé říkají mě nic. Great attracts great. Znamenitost přitahuje znamenitost. Instinctivně. She wouldn't just let that thing pass her by. Ona prostě nedopustila, aby jí to dobré minulo. There is something in that man. Ona viděla, že na něm něco je. Na tom muži, na té ženě. Něco, nějaká milost. Tam v tom klukovi, v té holce. What attracts you? Něco je, co tě k tomu přitahuje. You see, there are people that are drawn by rebellion. Víš, jsou lidé, který jsou přitahovaní rebelií. If a stubbornness attracts stubbornness. Tvrdohlavost přitahuje tvrdohlavost. And sin attracts sin. A hřích přitahuje hřích. You would ask somebody, what drew you to that boy? Můžeš se zeptat, co tě k tomu klukovi táhne? What drew you to that girl? Co tě k tý holce táhne? Co tě tam táhne? Co tě k ním táhne? What is that? Co to je? There is something in you. V tobě je něco. That's drawing to that thing. Something that is drawing to you. Táhne k té věci nebo co táhne tu věc k tobě? You can really know the kind of person you are. Podle toho poznáš, co jsi zač. By what draws your attention. Podle toho, co připoutá tvou pozornost. And this woman was a great woman. Ta Šunémanka byla znamenitá žena. There was a greatness. Byla v ní velikost. And she saw in that man. Kterou viděla v tom muži. Something great. Něco velkého v něm viděla. Haleluja. And she said, a řekla, tak, there is something there. To ne, v něm něco je. And she went after. A šla si proto. And she constrained him. A přemluvila ho. You can know what is in you. Poznáš, co je v tobě. By what draws you, what attracts podle toho, co je pro tebe atraktivní. What you really want. Co opravdu chceš. What are you seeing that person, co vidíš that v tom člověku, v té what věci. Is that thing that you're seeing, that co to je to, co vidíš. That is drawing you. Co je pro tebe atraktivní. Why do you want to be this person's friend? Proč se chceš přátelit s tímhle člověkem? To be your friend? Proč toužíš po přátelství what? Tohodle člověka? Proč? You see, evil attracts evil. Zlo přitahuje zlo. And good attracts a dobro přitahuje dobro. Greatness attracts greatness. Velikost přitahuje velikost. You can know who you are. Poznáš, kdo jsi podle toho, co je pro tebe atraktivní. You know,
A woman can fall in love with somebody. Žena se může zamilovat. And everybody said, what on earth is do někoho a lidi se ptají, jak je tohle pro Boha možný. He said, what? What is it this boy? Co na něm vidí? Because he's a fool. Vždyť je to blázen. And the fool in me liked that. A ten blázen v ní, tomu ty se líbí, ten blázen v něm. So, you know, we said that the birds of the same feather flock together. Brána k bráně sedá. What really attracts? Co tě přitahuje? Now, by the way, let me ask you, what draw you to your wife? Mimochodem, co tě přitáhlo ke tvé manželce? Or to your husband? Manželovi. You know, when we're not saved, you know. My jsme ještě nebyli spasení. Just how the person danced. Tak šlo o to, jak tancovala. Or how many beers is able to drink without getting drunk. A nebo kolik piv dokázal vypít, aniž by se opil. That's a love reason. Or how he can stay with nobody catching him. A nebo, jestli dokázal něco ukrást, aniž by ho někdo chyt. That makes him a hero. To z něj dělalo hrdinu. No jasně. Just nonsense. Úplný nesmysl. Because the nonsense inside. Protože nesmysl v tobě je vevnitř. The nonsense there. Je přitažlivý a přitahován pro nesmysl v tím na druhé straně. Your dad can tell you. Tá taky řekne. With all these boys here. Tolik. Nobody got your attention. Tolik kluků kolem. A nikdo pro tebe nebyl přitažlivý? What is in that boy that really? Můžeš mě vysvětlit, co vidíš na tomhle tom týpkovi, pro kterýho umíráš? Teď je úplně stupidní. And I'm stupid too, so. Some people doesn't like something that is clean. Jo, jsou lidi, kterým se prostě nelíbí to, co je čisté. That's why sometimes if boys doesn't come close to your drone yet. Proto když k tobě kluci občas prostě nejdou a tak. They don't want a normal woman. Tak je to proto, že nechtějí normální ženu. They have a prostitute demons living in them. Oni mají sami v sobě toho prostitutčího démona. Yeah. Unclean. Nečistotu. They just want unclean person. A chtějí prostě něco, co je nečisté. Protože jsou sami nečistí. They don't want a decent woman. Tak nechtějí slušnou they want ženu. A silly, stupid. Chtějí někoho, kdo je taky blbej, you know, taky hloupej. A doesn't take shower, doesn't brush teeth. Kdo se nemeje, nečistí si zuby a jen... Všechno je mu jedno. To nevadí, že sleep in the metro, sleep under the tree. On se víc spí na trávníku, v metru. They're not clean. Není čistý. So don't be afraid. Neboj se. When people just run away from you. Když od tebe lidi utíkají. They may see something great in you. Ono je možný, že v tobě vidí něco znamenitého a to je děsí. I say, people, why would you leave Oaz and go there? Já se ptám, proč odejdeš z Oázy a jdeš někam jinam? Why? Proč? You are here, yeah. So what made you leave here and go there? Vysvětli mě, proč si odešel odsud a šel tam. Oaza preach against drunkenness and Oaza píše, píkáže proti pití, cizoložství, hospodám, pivu. I'm a pig. Ale já jsem prase. Oaza is not a pig star. Oaza není chlívek. So. Takže. And I'm serious. To myslím naprosto vážně. They don't gossip. Tam se nepomlouvá. Nerandí. Tam nerandí. I'm serious. To myslím naprosto vážně. Proto mnoho lidí odešlo a odchází. Protože tam se nesmilní, tam se nefyzoloží. Tam kázání je tak tvrdé. Oni strašně přísně kážou. Yeah. I don't want that preaching. A takový kázání já prostě nechci. Oh, I'm a vulture, I want flesh. Já jsem sup. A chci mršiny. Tělo. Maso. You think I'm being hard? I'm not hard at all. Myslíš, že jsem přísnej? Ale vůbec ne. Říkám vám pravdu, tak they jak not je. Say it like that, oni to takhle nevysloví. That place too clean for them. Ale prostě je pro ně tady moc čisto. Tečka. Then nobody cares how you live, what you do. Tam je všem jedno, jak žiješ a co děláš. Tam se nikdo nestará. God loves you, God loves you. Bůh tě miluje, Bůh tě miluje, Bůh tě miluje. Bůh tě miluje, haleluja, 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 amen. Nobody talking about repentance. Tam se nemluví o pokání. Even if they say they don't really mean what they say. Kdyby to říkali, tak to tak nemyslej. No, just, you know, just to say it. Říkaj, aby se to řeklo. But what attracts you? Co je pro tebe atraktivní? What draws you? Co tě přitahuje? The anointing. Pomazání. In that. Na Elišovi. Because she's
Protože ta žena v sobě měla to semeno velikosti, či znamenitosti. A tak prostě tu skvělou věc nechtěla jen tak nechat jí minout. If you surround yourself with great people, pokud se obklopíš velkými a významnými lidmi, moudrými a znamenitými, zbožnými, you grow. Porosteš. Because you have to learn to build yourself up. Protože ty se musíš učit sám sebe budovat. Somebody say hallelujah. Hallelujah. What attracts you? Co je pro tebe atraktivní? What kind of people are drawn to you? Jaký lidé se k tobě přitahují? Jsou zboží? Jsou to lidi, co se modlí? I was asking a brother years ago. Ptal jsem se před lety jednoho bratra. Why do you want to marry this sister? Proč se chceš oženit s touto sestrou? He said to me. On mi řekl. I see some great grace in her. Já v ní vidím takovou skvělou milost. I say, that means there's something great in you. Tak mu povídám, to znamená, že v tobě samotném je něco velkého. Tobě je taky velká milost. Somebody say hallelujah. Because some men will come to church, you know. Protože jsou muži, co přijdou do církve. They don't want any woman to sit in the front row. A nechtějí si vybrat ty ženy, co sedí v prvních řadách. No. Ne. They are too holy. Ty jsou moc svatý. Oni okukujou tam vzále. A taky nechtějí ty, co chodí do církve furt. No, ale jo, já jsem v Kristu dlouho, to myslím vážně. And no one always have Bible when they go to the church. A taky nechtějí tu, co nosí do církve Bibli. Ne, it's too holy. Ta je moc svatá. They want the one that just comes once in a while. Oni chtějí takovou, co chodí jednou za čas. No Bible. Nenosí Bibli. And just stay over there. Sedí vzadu. Doesn't stay all the meeting. A není na celém shromáždění. Never lift hand. Ruce nezvedá. Oh, that's too holy. To je moc svatý. Ruce nahoru, to je fuj. She's already gone too far. To je moc daleko, to bere moc vážně. Nějaký modlení v duchu, no to vůbec. To znamená, že se mnou do té hospody vůbec nebude chodit. A když jí koupím krátkou sukni, tak si ji nevezme. Hele. Víte, že jsem nespad z oblaků, že jo? Já jsem vyrostl tady. Já ty triky znám. Já ty církevní triky znám z první ruky. Haleluja. Ale jsou muži, kteří když sem přijdou, tak viděj a koukej ty na ty vepředu. Ty, co jsou hořlaví, hořící, postící, modlící, co kážou, co jsou na ulici. Aha. My friend Jeff in Pensacola. Můj kamarád Jeff z Pensacoli. When he was single, we were praying for a woman. Když byl ještě svobodný, tak jsme se modlili za manželku pro něj. So we just praying. Modlili. You know. Then, as he called me from Florida. Jednou mi takhle volá z Floridy. And he said to me. A říká: I found her. I found her. Našel jsem jí. Shut up. A říká: mlč. Don't tell her nothing tonight. Nic jí neříkej. Because I know if she get it wrong, my God, I mess up our friendship. Protože já jsem věděl, že když se ožení špatně, tak zničí naše kamarádství. That would be the end of. Tím by skončilo naše přátelství. I said, where did you meet her? Říkám, takže kde jste se seznámili? I was driving home. On říká, ale jedu autem and domů. I saw a young woman. A vidím mladou ženu na ulici s megafonem Pensacola, v Pensacole, jak káže a křičí. Dělejte pokání. Říká, to jsem v životě nikdy neviděl. Because I want a godly woman. Protože já chci zbožnou ženu, která hoří. I don't want to smoke on Monday. Nechci takovou, co kouří v pondělí. And go to the bar on Tuesday. Do hospody jde v úterý. And go dance honky tonky with the cowboys. A jde s kovbojema tancovat honky tonky. And trošku vodka. Trošku vodky. And then pray rabakatabaka. Then trošku vodka. Pak se pomodlí rabakatabaka, dá si trochu vodky. Takovouhle nechci. I want a red hot fire. Já chci takovou, co je opravdu zapálená až do běla. Aha. I said, but don't go far till I see her. Říkám, dobře, ale nic, neříkej nic, jo, hlavně nic, dokud ji neuvím já. I said, but I already told her. Říkám, no ale už jsi mi to řekl. To neplatí. Říkám, to neplatí. So I fly to America. Tak jsem letěl do Ameriky. The lady was waiting. Ona čeká. She has called her mom and told her. Zavolala mámě.
a řekla jí, do Brazílie, mámě. The whole family was in tension. Celá rodina byla napjatá. Jeff's friend is coming, he will determine everything. Přiletí Jeffův kamarád a on o tom rozhodne. So whatever I've told you doesn't really... Takže co jsem vám, mami, říkala, to neplatí. So they wait for me in the restaurant. Čekali na mě v restauraci. Come their drive park. Přijel jsem, zaparkoval. The atmosphere was. Atmosféra byla poněkud napjatá, slečna se klepala. I didn't know how the tension was, you know. Já jsem to nevěděl, už nějaký stresy, co jako. The woman, I hope she's not watching me. Doufám, že nekouká. She's also having dog food. Aby mě příště nenasypala psí granule místo hovězího. No. So I said after we finished some, you know. Tak jsme chvilku jako měli. I said, well, she's not that bad. Obecenství a povídám. No a víš, že není tak špatná? You get called a mom in Brazil. Tak ona volá mámě do Brazílie. He said, I'm not that bad. Prej, že nejsem tak špatná. Anyway. No nic. They got bad. Oni se nakonec vzali. What attracts you? Co tě přitahuje? It shows who you are. Na tom se ukáže, co jsi zač. There are some people that are inclined to error. Jsou lidé, kteří jsou náchylní k omylu. You can say good morning. Řekneš dobré ráno. They understand it differently. A oni to chápou úplně jinak. They just don't know úplně jinak. Oni ne, jak cože? I'll go home and think about it. Já půjdu domů, já si to rozmyslím. I said good morning. Ale já jsem řekl dobré ráno, no co, o čem budeš přemýšlet? Jak se máš? Jak se máš? Maybe. Možná si o mě myslíš, že jsem zlej. Ne, já se ptám, jak se máš. Ty lidi prostě nemůžou pochopit věci napřímo. They have their own secret interpretation of everybody and everything. Na všechno a na všechny skryté výklady. And they don't believe nobody. A nikomu nevěří. They can be in this church. Můžou být v téhle církvi. They don't believe what I mean. A nevěří mi. Nothing. Ničemu. Even their belief of God is. I to jak věří Bohu. Je... You know why? You know why? A víš proč? I'm not the problem. Já ten problém nejsem. They are the problem. Oni jsou ten problém. Because that's who they are. Protože oni takoví because jsou. They think. Protože si myslí. That everybody. Že všichni. Is like them. Jsou jako oni. So even if you love them really. Takže i když je skutečně miluješ. They don't believe it. Oni tomu nevěří. Because they are not real to nobody. Protože oni sami nejsou před nikým poctiví. So they think everybody is like that. A tak si myslí, že ostatní jsou taky takoví. But we must come to this place. My musíme přijít na místo, kde. When you see great things. Když vidíš významnou znamenitou věc, you know it. Tak ji poznáš. When you see something of God. Když vidíš něco od Boha, you are able to know it. Tak to rozpoznáš. You are able to discern. Rozeznáš. What is life? Mezi tím, co je světlo a co je tma. Mezi tím, co je nonsense. Nesmysl. Don't waste your time. Že na tom nebudeš trávit čas. You can be able to discern. Dokážeš rozeznat. What is real? Co je pravé? What is genuine? Opravdové. And what is right and what is wrong? Co je správné a co je špatné? And you are attracted. A bude tě přitahovat. Instinctively drawn. Instinktivně tě přitáhne. To that place of grace. To místo milosti. I don't understand everything. Já tomu všemu nerozumím. Deep in my heart I know. Ale hluboko v srdci vím. This is it. Že tohle je to pravý. This is good. Tohle je dobrý. Somebody say hallelujah. Hallelujah. And this woman. Tato žena. She observed. Ta šunémanka. Pozorovala. She said please. A řekla. Listen. Hele. I won't let you go. Poslyš. Já tě prostě nenechám odejít. Come, pojď come, ke mně domů, come. Pojď k nám domů. Then the more the man came, a čím víc k ním chodil, he made a room for them. Pak mu udělali i pokojík. So make room for greatness. Říkám, udělej prostor pro velikost this a významnost. Year is the year. Toto je rok, where God's kde grace and Boží greatness milost a významnost znamení, že v tobě musí rise up, povstát, rise up. Povstát
povstat. Don't play the fool anymore. Nedělej ze sebe blázna. Any stupid thing. Hloupý věci, které upoutávají tvou pozornost a matou tě a rozdvojují tvoji sílu. Sundej! Every child of God. Každé boží dítě. Have the seed of greatness in them. Má v sobě semeno znamenitosti. Somebody say hallelujah. Řekni haleluja. People can be in the church like. Ale jsou lidi, kteří chodí do téhle církve. Celý roky. Všechno slyšeli. You're wasting your time. Ale je to stejně ztráta času. They are pigs. Protože jsou to vepři. And Jesus said. Ježíš řekl. Don't throw your pearls. Neházejte perly. They don't know what you mean. Oni neví, co tím they myslíš. Will never understand what a you mean. Nechápou, co jim chceš říct. Yeah. What I said is too much for them. To je na ně moc. It's a pig. Je to vepř. You can explain from today to můžeš tomorrow. Vysvětlovat horem dolem od bye, večera bye, do rána. Lose, svazovat, svazovat, rozvazovat, rozvazovat, any rozvazovat. Time that pig has. Ale když to prase dostane šanci, leze do... Už jde zase do bahna. I give you shower. Jsem tě umyl. Navoněl. Mašli jsem tě. It's gone. It's a ale pig. Je to prase, dělá, co prase umí. Never can understand. A nerozumí. My brother, my sister. Bratři a sestry. In you. Ve vás je semeno znamenitosti. The wisdom of God. Moudrost od Boha. His presence. Jeho přítomnost. Is in you. Je ve vás. And we were not all like that before. A dřív jsme takoví nebyli všichni. That's why I had to say God. Proto jsem říkal Bože. Many years ago. Před mnoha lety. Kill the pig in me. Bože, zabij toho vepře ve mně. Zabij to prase ve mně. Zabij ho. Roast it. Ugriluj. Flush it out. A spláchni. I want Jesus. Já chci Ježíše. I want Jesus. Já chci Ježíše. I want the Holy Spirit. Já chci svatého Ducha. I want the word of já chci God. Slovo Boží. I want to live as a já child of chci God. Žít jako Boží dítě. Hallelujah. Hallelujah. I want Jesus. Já chci Ježíše. I want the Holy Spirit. Já chci Ducha Svatého. Já chci spravedlnost. I want holiness. Já chci svatost. I want já chci pravdu. I want the já chci of God. Boží moc. I want God já chci presence. Boží přítomnost. Somebody say hallelujah. That seed of greatness in your life. To semeno velikosti ve tvém životě. Will draw to God's presence. To tě potáhne do Boží přítomnosti. To worship. Do uctívání, prayer, do modlitby, church, do církve, do ke zbožným lidem. Because among those people, protože mezi těmi lidmi you feel at home. Se cítíš doma. Where do you feel at home? Kde se cítíš jako doma? In the bar, v baru? Or in the church. Nebo v církvi. Where is your best environment? Kde je tvé nejoblíbenější prostředí? What entertains you? Co tě baví? What kind of music do you really wow? Jaká hudba tě ohromuje? What cheers you up? Co tě what podnítí, motivuje? What wakes you up? Co tě probouzí? The seed of greatness. Semeno znamenitosti. Attracts. Přitahuje. Greatness. Znamenitost. Praise the Lord. Chvála Pánu. Greater is He. Větší je ten. That is in you. Který je v tobě. That means great. To znamená velký. Greatness. Velikost. Is in you. Je v tobě. Christ in. Kristus v tobě. Is the seed of greatness. Je semeno velikosti. Of glory. Slávy. And God will bring people your way. Bůh ti do cesty pošle lidi. And bring things your way. Věci. And see what you value the most. Aby zjistil, čeho si vůbec nejvíc vážíš. What? What gets your attention? Co upoutá tvou pozornost? Draws your interest? Co upoutá tvůj zájem? When Moses saw the burning bush, když Mojžíš viděl hořící keř, řekl, hele, this is quite interesting. To je zajímavý. Now, somebody will say,
Někdo by řekl, fuj, co to hoří, a utíkal by požár, utíkal by. Pryč. Am I saying it true? Je to tak? Yeah. Oheň. Oheň, požár, hoří. He disappeared. A mizel by. He would leave you all the sheep. Nechal by tam ovce. Think about the men of Gadara. Jako ty muži, ty lidé z Gadary. And Christ came there and cast the demons out of that tomb man. Kam přišel Ježíš, vyhnal démony z toho muže z hrobu. And all the pigs went into the water. Boom. Prasata se vrhla do vody. Yes. And they came and saw the man totally, completely clean and delivered. Obyvatelé města vyšli ven, přišli tam, uviděli toho posedlého, jak je čistý, vysvobozený, úplně v pohodě. And they saw Jesus. Viděli Ježíše. And they said to him. A řekli mu. Go away. Odejdi od nás pryč. Leave us with demons and pigs. Nech nám naše démony a naše prasata. Je lepší. To je pro nás lepší. I mean, all of them. Nobody told him to stay. Nikdo tam neříkal, ale ne, ať zůstane. Ne. Please. Všichni ho prosili, ať odejde pryč. And Christ and the back of the boat. A Kristus se otočil, nastoupil do člunu a jel na druhou stranu. And left them with their demons. A nechal je tam s démonama a prasatama. Do you have a appetite for Christ? Máš chuť na Krista? For the Holy Spirit. Na Svatého Ducha? For the truth. Chuť po pravdě, toužíš po Bohu, po jeho přítomnosti, moci. Pokud ano, pak je v tobě semeno znamenitosti. Haleluja. Proto tě to táhne k Bohu, proto tě to táhne k Bibli, k Duchu Svatému, k lidem Božím, k lidem, kteří se modlí, kteří se postí, kteří uctívají, kteří milují Boha, protože v tobě je stejný Duch Boží. Haleluja. Proto jezdíš z těch kralup pořád. Když prší, když... V dešti, ve sněhu. Kam jedeš? Kam jedeš? Why? Proč? Are they giving up money there? Oni tam rozdávají peníze? There's something more than money. Něco víc než peníze. Somebody say hallelujah. Haleluja. Kama hosama hoterintama. Lozo sako mandarabaye. Lezonda sambandagamayandus. Le mono samburi keteriando, le go shabu kintamaraba, lo zo sandu kirabaya, oriane ge sobariande, lo hosanda gabababara, lo ziande kanamagaya. Begin to pray, say, my Father, modli se a řekni můj Otče, můj Bože, dej mi chuť, dej mi hlad, žízeň, toužit po tom, co je od tebe. Chci vidět tvoji velikost, chci vidět tvoji slávu, chci vidět tvoji moc. Proměň, Pane, ty oblasti, kde jsem dole, pozvedni ten nízký život, zvedni mě, Spasiteli. Já chci být jako Ježíš, já chci vidět tvoji slávu. Chci chodit ve tvojí moci, ve tvé přítomnosti, Bože. Chci tě znát. Děkuji ti, Ježíši. Pán nám řekl podobenství. A man was looking for o muži, který hledal perly. When he found one, a když našel jednu perlu, that was so precious, která byla velmi vzácná, he went, tak šel and sold everything, a prodal všechno ostatní, co měl, and bought that. Aby si koupil tu jednu. Every day you are buying something. Každý den si něco kupuješ. You are making choices. Každý den se o něčem rozhoduješ. You're weighing things on the scale. Každý den zvažuješ věci na vahách. Něco odmítáš a říkáš, ne, dneska jdu do církve. Teď God. Půjdu k Bohu. This time, teď the Bible. Jdu k Bibli. This time, teď worship. Uctívám. This time, no. Teď instead of going ne, this way, místo toho, abych šel this way. Tady, půjdu tam. I'm reaching out. Jdu to more of God. A beru si víc Boha. More of his power. Víc jeho moci. More of his glory. Víc jeho slávy. If the God's greatness is in you, pokud je v tobě Boží velikost, pokud je v tobě něco znamenitého, you reach out to great things. Tak se budeš vztahovat po znamenitých věcech. You'll be attracted. Budou tě přitahovat. But it's something. Stejné věci. When you see it in people, když je uvidíš v lidech, it draws you. Tak tě to přitáhne.
bude tě to k ním táhnout. And you would not be wasting your time with nonsense. A nebudeš marnit čas s prázdnými nesmysly, žvaněním a hloupostma. Yeah, it can be a temptation there, you know. Můžeš mít pokušení to dělat, but ale nakonec ne. Doesn't agree with my heart. Ono to prostě neladí s mým srdcem. Can you stand up here today, please? Pojďme se postavit, prosím. And say, Father, řekni, Otče, I want to be drawn. Já chci, I want to be attracted. Aby mě to táhlo, aby mě přitahovali. To you, my God. Přitahoval jsi ty, můj Bože. To your presence. Tvoje přítomnost. To your power. Tvoje moc. To your word, to your wisdom. Tvoje slovo, tvoje moudrost. To your understanding, tvoje chápání, tvoje vůle. To your purpose and plan. Tvoje cíle, tvoje záměry. I want to be completely drawn. Chci, aby mě to táhlo to k tobě. Your righteousness, tvé spravedlnosti, tvé svatosti. You have to see. People will see heaven, they go choose hell. Jsou lidi, co uvidí nebe a přesto se rozhodnou pro peklo. They will see light. Uvidí světlo. They choose darkness. A rozhodnou se pro tmu. It's choice. No, je to vždycky volba. And now we see that the woman's child died. Pak jsme se dozvěděli, že té Šunemance zemřel syn. She came to Elisha. Ona přišla za Elišou. And the Bible says. A Bible říká. She grabbed hold of Elisha. Že ho chytla za nohy. That's the first thing she did in the first time. Co udělala poprvé. When she constrained him. Když ho donutila. Come to my house. Půjdeš ke mně domů. That's what she did. To je to, co udělala poprvé. She saw something great in him. Viděla v něm něco znamenitého. She wanted to get hold of that. A šla si proto. That grace. Chtěla se podržet té milosti, moudrosti, that anointing. Pomazání. That greatness of God. Té velikosti Boží. That divine investment. Toho božího, té boží investice, toho božího obdarování. Bratře a sestry, mějme hlad, mějme žízeň po svatých věcech, po čistých věcech, po spravedlivých věcech, po svatosti, po pravdě. Pojďme hladovět a žíznět po Ježíši Kristu, po jeho moci, po jeho přítomnosti. To je úžasný. Let's lay aside empty things. Odložme prázdné věci, zbytečné věci, hloupé myšlení, hloupé úvahy, tělesnosti, marnost, hřích, cizoložství, smilstvo a nečistotu. Sundej to a podrž se slávy Boží. Bratři a sestry, vy víte, celá Bible. In every generation. Každé generaci. Nobody that truly laid hold on God and His word. Nestalo se, že by nikdo se skutečně podržel Boha a jeho slova. A byl zklamaný. And if you do, you will never be disappointed. Pokud Boha uchopíš, tak nikdy nebudeš zklamaný. Já jsem tu dnes. Mnoho z vás tady je dnes. Protože jste se rozhodli se nepustit. Protože víte, že ten, kdo slíbil, je věrný a pravdomluvný. Haleluja. Víme, komu jsme uvěřili a jsme zcela přesvědčeni, že on je pravdomluvný a nikdo, kdo se kompletně svěřil a v důvěře nebyl zahanben. Vy, kteří jste doma, čímkoliv procházíte, jestli máte nějaký boj o zdraví, finance, slyšeli jste Boží slovo, tak se nadechni a buď v klidu. A věz, že nebudeš zostuzen. Haleluja. Věříme pravému Bohu, živému Bohu. On tě nezostudí. Bible says, že kdo přichází k Bohu, musí věřit, že Bůh je a že dává odměnu těm, kdo ho vášnivě, pečlivě hledají, kdo mu věří. Haleluja. So we are blessed. My jsme požehnaní. We are blessed. Jsme požehnaní. We lay hold on God and His word. Držíme se Boha a jeho slova, protože v nás už je semeno velikosti. Heaven is in our heart. Nebe máme v srdci. Christ, Kristus, the King of glory, král slávy, je v našich srdcích. We, that's why we are attracted to him. Proto jsme k němu přitahováni. Proto k nás to táhne ke Ježíši. Řekni sousedovi,
Mě to táhne k Ježíši. Mě to táhne k Ježíši. I am addicted. Jsem závislý. I am addicted. Závislý na Ježíši Kristu. God bless you. Good vám žehnej, dobrou and noc. See you tomorrow. Uvidíme se zítra ve Žďáru v jednu hodinu. Come in good time. Přijďte včas. Come with joy s radostí. And come with faith in your heart. A přijďte s vírou v srdci. Hallelujah. Amen.